Vás vítám u tohoto videa, které bude jak jinak než vysoce relaxační, jako obvykle. A dnes to bude opět série zkreslení pohledů. Takže já už jsem si tady připravila velký skicář, vlastně čtvrtek A3. Vypalila jsem si svoje dva penálky a začala jsem na plyn. Protože jsem poprvé kreslila bez jakéhokoliv zadání, komu ten pohled budu směřovat. A musím vám říct, že to bylo teda pěkně těžký jen tak na plint začít kreslit. Kreslila jsem večer, když byly děti vlastně prostě byly zabavený a já měla čas pro sebe a měla jsem chuť kreslit. Takže jak vidíte, začala jsem nejdřív takhle trošku florálně, nebo ani nevím, jak to popsat, takovou kytičkou, ale opravdu jsem neměla žádnou inspiraci. A napadlo mě, že bych tam mohla udělat obličej a že by ta kytička byla takový jako motiv, jako květina ve vlasech, nebo že by z toho nějak ty vlasy vycházely. Prostě vůbec jsem nevěděla, co kreslit. A měla jsem teda nejdřív záměr, že vůbec nebudu kreslit tentokrát figuru. Vůbec se mi do toho nechtělo. Takže tady jsem začala kreslit očička a nějaký ksichtíček. Tak, nosánek. Pusinku. A prostě někdy, když kreslíte nebo něco děláte kreativního, možná to znáte, tak se vám prostě nedaří, nějak se vám to nelíbí a to byl přesně tenhle případ. Mně se to vůbec nezdálo, nemohla jsem nějak tomu přijít na chuť, co z toho udělám. Takže jsem to nakonec... A ještě kreslím něco. No prostě nakonec jsem tuhle figuru vzdala a začala jsem úplně od znova. To vidíte v tuhle chvíli. Vlastně jsem ještě přemýšlela, jestli z toho ještě něco neudělám, ale ne, otočila jsem prostě list a začala jsem kreslit úplně na plint, jak já říkám, tak jako relaxačně, úplně intuitivně. Vzala jsem první fixu, co mi padla do ruky a začala jsem prostě dělat čáry. Tak, pak takovouhle neonovou fixu a prostě jsem na plint začala takhle kreslit. Já jsem ani nevěděla, jaký bude mít ten pohled tváří, jestli to vůbec bude pohled. Prostě někdy kreslit úplně na plint je úplně to nejhorší, co můžete mít za úkol. Takže jsem začala takhle prostě kreslit prostě čáry do takového nepravidelného tvaru. Různý druhy fix. Jsem svojí oblíbenou pílou, i když už mi přijde, že trošku se pokazila, že začala hodně týct, tam možná vidíte, jak ten pigment jakoby mi tam vytek z toho rotu, jak to tam patlá. No každopádně byla jsem v tuhle chvíli hodně ztracená, vzala jsem si pero, svoje oblíbený, vlastně to je ten Rotring Art Pen a zjistila jsem, že mi došla bombička a bombičky ostatní v penálku byly vyschlý, takže pak jsem nějakou bombičku našla a začala jsem vlastně znovu kreslit takovouhle nějakou křivku vlastně do toho podkladu. Takže jsem takhle začala dělat takový jakoby a la vlásky, takový křivky, vlnky. Tak zvláštně se to do toho zapíjelo, někde se to rozpilo, někde to naopak chytalo míň. Takže se mi docela líbila tato struktura nějakého přeružování a překrývání. Tohle bude jako určitě trošku jiný, než na co jste u mě zvyklí. Ale snažím se více hledat jakoby svůj styl. Tak já jsem si řekla, že potřebuju se něčeho chytit, takže jsem zase vzala talířek a řekla jsem si, že teda půjdeme zase do toho kruhového tvaru, abych měla nějaký hranice toho, do čeho se chci vlastně dostat a nacpat. A řekla jsem si, že vlastně ta křivka té vlnky bude takový mezník a že
vlastně v té pravé straně to trošku změníme, tu strukturu. Opět jsem použila takový žrafování, tentokrát zlatým pigmentem vlastně těch mých objevených nových Pilot Pinder Fix, který mají vysokou pigmentaci a hezky kryjou. A malou zlatou gelovou tuškou jsem začala ještě prokreslovat takový detaily. Nakonec jsem popadla i tuhletu lila tlustou fixu a naopak tím vyplnila tu levou část do plné plochy, abych už věděla, do čeho to chci jakoby definovat. A tu pravou část jsem zase začala prokreslovat podobnýma barvama, různý růžový, bílý, zlatý, fialový. A začala jsem jakoby ztrácet tu vlastně ty čáry, co jsem tam udělala v té první části, tak ty, co mi jakoby vyčujou za tu linii, ty vlnky, tak jsem je začala takhle jakoby překrývat, zakrývat tou novou pigmentací v tom jiném směru toho žrafování. Tak, docela jsem se s tím vyhrála. Tohle je prostě to nejvíc jakoby uvolňující, když už trošku víte, do čeho to chcete směřovat a začne se vám to líbit. A už jenom jako uvolněně, intuitivně prostě kreslíte a čáráte. Ale naprosto upřímně, měla jsem už stav tam na začátku toho videa, kdy jsem to chtěla prostě vzdát, ale o tom to taky je, že některé ty věci prostě se nepovedou a ne, než člověk přijde na to, co chce vlastně nakreslit. Co tam chybí nebo co tam vám.
nevadí nebo tak, tak teď byla taková chvíle přemýšlení, co s tím, a dospěla jsem k tomu, že tam něco prostě chybí uprostřed, takže jsem si řekla, že tam prostě posadíme nějakou figuru, že to takhle bude jenom takový pozadí zvláštní, schizofrení, a že tam posadíme prostě někoho, tam posadíme. Vůbec, jak vidíte, jsem nevěděla. Ten záběr je zrychlený 4x, takže si umíte představit, že třeba 5-6 minut jsem jenom přemýšlela, jakou tu figuru tam jakoby dám. Nechtěla jsem zase kreslit žádnou jakoby kýčovitou dámskou postavu. Chtěla jsem se víc povinovat takový té anatomii, což teda je trošku k smíchu v mém podání. A taky asi co víte, tak já jsem studovala architekturu. Na té vysoké nás hodně drillovali právě v kresbě, ale je to více jak 10 let a prostě ruka i hlava hrozně ztratí tu zdatnost, prostě naučit se dá všechno, můžete se naučit kreslit úplně bez problémů, věřím, že každý se naučí kreslit, ale taky to velmi lehce zapomenete a já rozhodně nemám žádný velký talent. Ale ty figury mě hodně baví, ta anatomie toho pozorování. A vlastně, když si řeknete, že my sami jsme jako lidi a vidíme lidi furt, tak pak zjistíte, že vlastně hromadu věcí nevíte ani jak vypadá v nějakým, že jo, jakoby třeba v tom posedu nebo v nějakým pohybu vlastně vůbec se nevybavím, jak ta ruka vypadá. Musím se na ní podívat, abych zjistila, jak je třeba posazený palec, jak to vlastně vypadá anatomie té ruky, nebo právě tady jsem vykreslovala vlastně ty chodidla, kotníky, jo, jak se ta noha jakoby nakreslí, když je z pohledu ze předu, z boku, jak se chovají svaly na ruce, když se vlastně takhle objímá ta, ty nohy. Třeba teď zpětně mi přijde, že ten kluk má krátký nohy, jo, když si vezmete ty proporce a ty ruce zasněly být víc jako prokreslený, aby nevypadaly tak dlouhý, protože to by byly jako opice, kdyby si stoup, tak ty ruce má podle mě až po kolena. Jo, takže jakoby tady oni jsou nějaký základní parametry, které já už jsem prostě totálně zapomněla z té školy, které nás učili. O té základní anatomii, jak si velmi lehce vlastně trikama tu postavu navolit, aby vám to sedělo, aby to nevypadalo blbě. Jak se kreslí správně lebka, jak je usazení krku, jo, posazení rukou, až po detaily, kde má být vlastně linie očí, uší, jo, jak to vlastně v tom obličeji, všechno je to pořád stejná kostra, pořád dokola. A v tom, jak se cvičí ta figura v různých polohách, podle modelů třeba nebo modelek, a při té hodině, tak vlastně tím se to učíte. A čím víc pak tu anatomii znáte, tak tím líp pak umíte kreslit i z paměti. Ale to mě prostě hodně baví, takže vyšel z toho takovýhle zamyšlený kluk, který sedí a kouká. Nejdřív jsem ho teda nakreslila takovým polenovitou tuškou. A hrozně mě pak mrzelo, že jsem to potřebovala prokreslit tím perem, který má tenoučkej hrot. Ale ten výraz v tom obličeji, jak vidíte, možná nevím, jestli to vidíte tak detailně, ale tím polínkem, tou tuškou se mi to povedlo docela zajímavě, jako udělat mu takový zvláštní výraz v obličeji. A pak jsem to začala strašně jemně prokreslovat tím perem a ten finish vlastně vypadá o dost jinak, to uvidíte, až to vlastně i vygumuju. A zpětně mi přijde, že jsem mu taky udělala malý jakoby čelo, že měl mít asi větší hlavu. No prostě opravdu jsem to hodně zapomněla. Ale všechno je to o cviku. Takže jsem velice pomalinku začala takhle prokreslovat perem, tenoučkým tu figuru, opravdu jemňoučce ty kontury. Tak. Ta mě zlobila tohleta horní ruka, pořád to vypadalo divně, nemohla jsem na to přijít. Taky jsou různý poměrový triky, jak vypadají prsty u rukou, vůči čemu je poměřit, aby to dávalo smysl, ta figura. Opravdu není to nic těžkého, jenom se člověk musí dát tu práci a snažit se. Někdo je víc vnímavý a talentovaný, že to dokáže nakreslit z vleku. Někdo potřebuje ten trénink prostě větší, ale věřím, že se to dá naučit úplně u každého.
jsem teďka dala gumu a ležela mi celou dobu na stole, že jo, taky inteligence vysoká. A pořádně jsem to vygumovala. Tohle je vlastně jen taková hrubá skica, ještě to budu prokreslovat. No, ale ta tuška měla takový hezčí finish. Tím perem to zase úplně změnilo vzhled. Tak a velice jemně vlastně, jak to říct, já dělám takovej trik, že já otáčím to pero hrotem dolů a kreslím jakoby tou stranou, kterou se to nemá dělat, jestli mi rozumíte. Ale umí to takovou nádherně úplně jemňoučkou čáru, tenoučkou, kterou dokážete vykreslovat i takovýhle detaily jako řasy, víčka, oční a stínování třeba na obličeji, jo, rty a všechny úplně drobou linečky, mikročárečky, což mě prostě na tom baví, protože je to nejvíc jako udělá tu plasticitu. Tak, dokreslila jsem mu i ucho a začala jsem se věnovat trošku i vlasům. Ty vlasové kontuře kolem obličeje a trošku mu vykreslila takový střepatý vlasy. Mě vždycky vlasy štvou, protože u těch chlapů jako buď mají ženský nějaký dlouhý a tam se vždycky rozjedu do nějakých šíleností a chlapy mají skoro vždycky takový nudný krátký vlasy. Já to prostě tohle, pak tohle chce sklouzne k nějakýmu kýči prostě. Dost často jsem kreslila figury prostě s holou hlavou, protože mi to přišlo ve finále nejhezčí. Tak začala jsem prokreslovat i stínování na celý té figuře. Vždycky jenom pocitem, tam, kde jakoby měl být asi stín, tak tam jsem to trošku jakoby prošrafovala jenomhle jednoduchou linkou. Prokreslila jsem mu nechty na nohou, kotníky, ty klouby vlastně trošku, ale no prostě stejně vím, že jako hromada těch věcí vůbec nesedí a nemohla jsem přijít na to, jak to nakreslit jakoby správně. Jak to vystínovat, aby to dělalo ten správný dojem. Jo. Ještě se mi hrozně nelíbilo v obličeji, že to zadní oko, jakoby to pravý z našeho pohledu jsem posadila moc vysoko a tak divně má tu hlavu jako pokroucenou. Vypadá jako, že žila, nevím. Tak teď jsem to hrubě vystříhla vlastně z té čtvrtky a pomalu jsem to začala vystříhávat nůžkama úplně do té kontury. Nakonec jsem si na to vzala úplně jemný nůžtičky, vlastně kosmetický, malinký na nechty nůžtičky, abych opravdu dodržela tu linii té siluety nebo prostě té čáry, té figury. Tak šmiky, šmiky, šmiky. Jsem to vystříhla a teda to je poprvé, co kreslím vlastně mužskou figuru. A poprvé, co ji takhle vystříhávám a budu ji na to vlastně lepit, na to pozadí. Tak a teďka jsem nevěděla, jak ji tam nalepit. Jak vlastně, nemohla jsem vůbec najít to, kde je to pozadí, jako dole, kde nahoře. A co ta figura vlastně v tom jakoby má za nápad, nebo jak to říct, jo, co tím chci říct. Každopádně jsem dospěla k tomu, že ten kluk je nějak zamyšlený a je v nějakým, jako kdyby byl ve svý hlavě myšlenek, kde se pijou nějaký emoce, nebo nějaká krajina emocí, nebo pocitů, takhle by to bylo podle mě hezký. Nakonec jsem to nalepila takhle, jak to vidíte a ještě to uvidíte. Ale tam v té pozici předtím mi to přišlo taky docela dobrý, ale zajímavý je, že právě tyhle věci vidím až teď zpětně, když se na to video dívám. V tu chvíli, když to člověk tvoří, tak je tak přesycený a vlastně překoukaný tím výrobkem, že já si opravdu dobrý je dávat si odstup a dávat si přestávky. Takže tady vidíte výsledek. Takový první fáze, ještě jsem to nakonec trošku prokreslila. Takhle už byl pozdě večer. Z druhé strany zatím není nic a musím to určitě podlepit, protože je to moc tenká čtvrtka, aby to šlo do poštovní schránky. Takže takhle už je druhý den.
Ještě jsem si dala práci trošku s tím stínováním, trošku víc jsem vystínovala některé ty detaily a trošku se pověnovala víc tomu obličeji, ale stejně vypadá jako úfon. Tam prostě mám evidentně velký mezery v tom kreslení. Tak a přátelé, teď přichází ta největší zábava. Pokud se vám tenhle obrázek, tenhle pohled líbí a chtěli byste ho, tak máte jedinečnou šanci, protože budu losovat, komu ho pošlu. A tady, jak vidíte z druhé strany, už je to podlepený čtvrtkou, už je tam známka a je tam bílý místo a vaše adresa může být právě tam, v tom místě. Takže pokud se vám pohled líbí a přáli byste si ho dostat ode mne poštou, tak napište do komentářů, že máte vlastně o pohled zájem a já vylosuju z prvních 20 lidí, kteří mi napíšou komentář, vylosuju jednoho z vás, tomu tam vlastně napíšu a vyzvu ho, aby mi napsal e-mail se svojí adresou a rovnou to pošlu. Takže to je všechno. Doufám, že se vám